Jeden zelený pán s flintou. Ano, myslivec. Smolíčkovi vlastně přišel pořádně, uklízí si po sobě hračky, také si uklízíte, a ve školce i doma, no to jste šipulky, to byste si s mým smolíčkem náhradně rozuměli, jenomže smolíček z rovinka není doma, je porádně na mističku pro smolíčka. Potřeboval bych pro něho nějakou tu půvu, když jsem pořád na pastvě, chudák je sám doma. Tak tyhle, ty si myslím, že by nebyly dobré chůvy, jsou takové špinavé a ukřičené a představte si, mám takového ducha, že jí dneska budu ještě potřebovat. Prstíček strčíme, jen co se ohřejeme.
zase půjdeme. Seženu nějakou chůvu na hlídání. Dneska už to vydržíš a zamkni se pěkně na dva západy. Tak já běžím. Opět se zase zpátky. To byla taková hrůza. Já jsem se tak bál, že jsem se málem počural. Papuličko, jsi doma? Jsem, ale nesmím nikomu otvírat. Ale já jsem si přišla za tebou hrát. Posílá mě Jelen. Říkal, že jsi sám doma, že je ti tady smutno. No, což o to smutno mi je, ale já jsem mu taky dal slovo, že neodemknu dveře a že sem nikoho nepustím. Ale tak to je škoda, když už jsem tady. Hele, ale já jsem malička, já bych se vyšla i okýnkem, když mi trochu pomůžeš. Jo, okýnkem? No. A to je dobrý nápad. Ty prolezeš okýnkem, budeme si hrát a dveře zůstanou zamčené. No, no tak pojď. Tatínek chrání svoje děti a já zase chráním tebe. To jsem moc rád, že tě... Všechno bude zase jako dřív. Víte, děti? Yeah. No, a tak si na to zapleskáme, že nás to tak všechno dobře napadlo. No. Let's go.